Jménem členského výboru a všech spotřebitelů naší obce poděkovat vedení družstva za odvedenou práci a popřát jim hodně úspěchu do další nelehké práce a všem pracovníkům, kteří se na této rekonstrukci podíleli. Děvčatům prodejny přeji hodně koupěchtivých a spokojených zákazníků a také dobrou odměnu za jejich dobrou odvedenou práci. Jedno slůvko tam mi to chybělo. Dobrých, spokojených zákazníků platících. Tak já myslím, že když se vždycky platí, ne? No. Takže prosím vás, vy se jmenujete jak? Kůřilová. S kroužkem, jo? Čárku. A celé jméno? Emilie. Emilie, vy jste předsedkyně? Členského výboru. Tady v Motěnicách, jo? Tak děkuju.